Tschüssi, da ist das schon wieder das Triathlon Challenge. An der Melto. Ich komme nicht bei Seiko. Marsk. What? Jo, to jsme už viděli, myslím. Mrzk. Takovej placák. No ty vole. Má zakopne, ne? A jo, tak tohle jsem nečekala. What? Ty vole, to bylo dobrý. Vole. No to jsou svaly, ty krásu. To nedá. Ty vole, to byl pa. Ty vole. Cože? WTF? Minecraft versus realita. Ježiši Kriste. Tě on si prdnul. Ne, to je moc, ty vole. Gymnastika jak svin. Jo. Jo, by to muselo bolet. Oh. What the fuck? To je paranormal activity. Headshot. No. Ty krám. What? Ne, lidi, ne, to z toho nemůžu totálně. Ja. Like a boss, vole. Jo, chudák. Budeš světlo. Ty kráso. Jak to dala, ty vole? Kurva, zase mě někdo otravuje. A mě otravuje. A v nič. A mě nezajímá. What? Už jsme viděli. Ne, to je mut. No, nejlepší pusa ever. Ty vole, to byl placák. Double kill. Jede mašinka. Bum. Wow.
Hommeja. Kom dan. Wat? Ty kráso, dobrý placák. Blesk! What? Spider-Man jak svin, ty vole. Ten pes to nedává psychicky. What? To je Harry Potter. Ty krávo. Já si poflu... Jo, to je tohle. Já si poflusal tablet, ne. Wrecking Ball! Houpi. Ty krávo. Král. Co to? Jo, dobrý. Aha. Tak takhle se nesysekal ani sám. No. No, to jsem celý já. Co dobré? Co to kurdel? Mhm. What? Cože? Kámo, ten byl dobrý, vole. Co? Mrsk! Mhm. Nechápu ten smutný obličej toho psa. Co to? Co? A má pobrejlí. No. Bom. What? Headshot. To nedám. No, když to říká. Mm-hmm.
Aha. Kvalitní. Like a boss, bro. Mrzk. Kvalitní. Ježiši Majra. Oh my god. What? Jak se jmenuje tu ta písnička? To mi můžete napsat do komentářů, mě by to docela zajímalo. Počkejte. Paparajba. What? Oh, ty král. To jo, kvalita. Oh, ok, brvaka. Thank you for watching, remember to like, comment. Já myslím, že by to stačilo a já se s váma neloučím. Ať ho.